Krásný den, vítám vás na mém YouTube kanále. Dnes si spolu zapraktikujeme pozdravy slunci. Postavte se na začátek vaší podložky, spojte ruce před hrudníkem. S nádechem spojíme ruce nad hlavou. Výdech, hluboký předklon s pokrčenými koleny. Nádech, rovný předklon. Pravá, levá noha dozadu, prkno. Klik, klidně přes kolena. Kobra, jakákoliv. A pes hlavou dolů. 5 nádechů a výdechů v psovi. Pojďte s výdechem uvolnit všechno napětí z těla ven. Uvolněte obličej, hlavu a krk. S nádechem pravá, levá noha mezi ruce, rovný předklon, hluboký a rosteme vzhůru s nádechem. Ruce spojíme nad hlavou a s výdechem na hrudníku. Pojďte si uvědomit vaše chodidla, která jsou spojená se zemí, a váš dech. Nádech, spojíme ruce nad hlavou. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon. Levá, pravá noha dozadu. Klik. Kobra či pes tváří vzhůru a pes tváří dolů. 5 nádechů a výdechů v psovi. S dalším nádechem levá, pravá noha dopředu mezi ruce, rovný předklon. S výdechem hluboký předklon. Nádech, spojíme ruce nad hlavou a s výdechem na hrudníku. Nádech, spojíme ruce nad hlavou. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon, pravá, levá dozadu nebo skok rovnou do prkna. Chaturanga, kobra s nádechem, s výdechem pes hlavou dolů a 5 nádechů a výdechů v psovi. Krok nebo skok dopředu mezi ruce, rovný předklon s výdechem hluboký a rosteme vzhůru k nebi, spojíme ruce nad hlavou a s výdechem na hrudníku. Čeká nás poslední kolo pozdravů, pokud zakračujete, zakračte levou nohou. S nádechem spojíme ruce nad hlavou, s výdechem hluboký předklon, nádech rovný předklon, krok nebo skok do prkna, chaturanga, kobra nebo pes hlavou vzhůru a pes tváří dolů. Opět 5 nádechů a výdechů v psovi. S nádechem krok levou nohou nebo skok do rovného předklonu, s výdechem hluboký předklon a nádech rosteme vzhůru, spojíme ruce nad hlavou a na hrudníku. Toto byla taková krátká první ochutnávka, první vlaštovka na mém YouTube kanále. Děkuju moc, že jste tady byli se mnou a budu se těšit někdy příště.
Namaste.